Hezký večer. Téma dnešního vysílání přichází od muže, který krásným způsobem popsal svůj vztahový příběh. A já v něm poznávám příběhy mnoha dalších, a tak vám ho přečtu. Tak, nikdy jsem si nepomyslel, že v mém životě budu se zájmem sledovat vaše videa, která dříve pro mne nebyla tak zajímavá. Nicméně člověk míní a čas mění. Tento e-mail píšu v době svého velkého vnitřního smutku, pramenící ze situace, do které jsem se pravděpodobně dostal svým zapříčiněním. Se svou současnou ženou jsme přes 10 let a máme spolu děti. Po celou dobu našeho vztahu vše bylo v pořádku. Nikdy jsme se nehádali a vše jsme řešili v klidu. Tady na to dávejte malinký pozor, protože já se k tomu vrátím. Nikdy jsme se nehádali a vše jsme řešili v klidu. Ono vlastně nebylo ani co řešit. A vlastně ani nevědomky to vedlo vše k dnešnímu stavu. Ten stav je takový, že jsem se své ženě úplně odcizil a úplně se uzavřel se svým trápením do sebe. Před pár dny jí došla trpělivost a dala první impuls k tomu, že jsem se odhodlal mluvit. Řekl bych, konečně. Vždy jsem měl pocit, že cokoliv řeknu je špatně, anebo to nemá smysl a je to k ničemu. Připadalo mi, že vše, co dělám, není dost dobré, rychle, dokončené. Došla k závěru, že jsme si cizí, nic spolu vlastně nemáme a není možnost to slepovat, jak říká. Začal jsem tedy mluvit bez zábran a skoro vše, co jsem v sobě dusil už delší dobu, skoro 2 roky, šlo ve mně, ze mě ven v poklidu. Záměrně říkám skoro, protože nebyl prostor říct víc a také pořád mám pocit, že i když vlastně říkám, co mi vadí nebo co je příčinou, tak zatím bez úspěchu. Dnes to vidím už trochu jinak. Mou vinou. Tím, že jsem se nevyjádřil, tím, že jsem neoponoval, někdy ano, ale žádná sláva. Zkrátka jsme si odcizeni pouhým stavem, že spolu nekomunikujeme a nedáváme najevo své pocity. Mám jí moc rád a nechci přijít o ní, o náš vztah, vlastně o nic. A na druhou stranu mi moje horší já říká, to je špatně, to mi vadí, to mě irituje. Kdo z vás, kdo jste ve vztahu, jste tohle nikdy nezažili? Jsem už dlouho u dna svých psychických sil. Vaše videa a povídání mě nadchlo a ve všech vašich myšlenkách vidím své chyby. Bohužel pro mě moje žena zatím nemá snahu ani chuť nic slepovat. Její slova je smutná, zklamaná a i naštvaná, co má doma za muže, jenž svým chováním a chladným vztahem zničil, co měl. Nevím, jak víc vyjádřit to, jak mě to moc bolí a mrzí a moc bych si přál to zvrátit a udělat jí šťastnou a tím i mě. Má chyba tkví v tom, že mi na ženě začaly vadit obyčejné věci, které předtím vidět nebyly. Jak se postupně hromadily ty špatné, rádoby špatné věci a chování, tak začal být problém i v intimní oblasti. To mi chybělo a to mi vadilo. Tak bych mohl pokračovat dál a dál a dál. Můj úhled pohledu se teď změnil. Ty věci mi zatím vadí stále, ale vím, že já jsem příčinou krachu ve smyslu, měl jsem se zachovat jinak a tohle být nemuselo. Tenhle e-mail píšu v mé každodenní hluboké depresi, která mě stále stahuje dolů, posílená tím, že prozatím, a to doufám, nemám jak zvrátit ten jak kdyby nezvratný osud. Tok myšlenek mám poslední čas neuspořádaný, chtěl bych vám toho tolik sdělit i své ženě, ale jak v jednom ze svých sezení říkáte, že není dobře tlačit, když není vůle, pak protitlak bude o to silnější. Tak, já jsem se rozhodla přečíst tenhle příběh a říct k němu pár svých postřehů, protože věřím, že budou důležité nejenom pro muže, který ho sepsal, ale i pro řadu dalších, kteří jste třeba v něčem v podobné situaci. To, co v tom příběhu zaznělo, je opravdu mnoho typických situací, se kterých se v dlouhodobých vztazích můžeme potkávat a které způsobují postupně odcizení ve vztahu. Jedna z těch věcí je, že přestáváme komunikovat svoje pocity a svoje potřeby, že na to rezignujeme. A když své pocity přestáváme komunikovat, tak ono tomu předchází, nebo jde to ruku v ruce s tím, že my ty své emoce přestáváme i prožívat. My je v sobě tlumíme. Tohle děláme většinou podvědomně, protože nechceme vířit vody, nechceme toho druhého partnera vylekat nebo naštvat. A také sami sobě nechceme způsobovat bolest tím, že prožíváme a cítíme něco, co nás bolí. No a tak co děláme?
Potlačujeme svoje pocity. A spolu s tím, jak je potlačujeme, tak se sobě navzájem odcizujeme. Ono to může vytvářet ten určitý klid, jenže s tím klidem, nechci říct, že vždy a ve všech vztazích, ale často s tím klidem také usíná i oblast intimity a sexuality. A myslím tím i duševní intimitu, i takovou tu sexuální šťávu a vášeň. Co je ale ta dobrá zpráva, že i v těchto jak kdyby zapeklitých situacích, anebo i hodně velké propasti odcizení, pořád ještě je cesta ven. A já jsem byla svědkem mnoha takových, řekněme, téměř až zázračných příběhů, kdy z totálního odcizení a vypráhnutí emočního, distance tělesného vznikla velká láska a velká vášeň. A co k tomu znovu vede? Je to určitě připravenost k otevřenosti a zranitelnosti. Je to ochota jít na trh se svou kůží a rozproudit komunikaci. K tomu už v příběhu došlo, že už vznikla mnohem otevřenější komunikace, než jak tomu v uplynulých letech bylo. Spolu s nimi v tom příběhu je určitá hořkost za to všechno, co se stalo, za to všechno, co nám třeba na druhém člověku vadí. A já tady chci podotknout, že často nám na tom druhém začnou vadit i maličkosti, zejména když nežijeme intimním životem spolu. Protože nějaká energie v nás, ta sexuální, je taková stlačená. A tady mě napadá taková metafora, jo, že ta stlačená sexualita je svým způsobem jako zkažený mlíko. Je to takový zatuchlý, takový zasmrádlý, takový... je v tom určitý pnutí. No a tohle pnutí způsobuje pochopitelně brblavost a napětí, pnutí v tom vztahu. Na druhou stranu, když pak znovu najdeme cestu i zpátky do těla, tak někdy býváme až překvapení tím proudem lásky, který v těch našich tělech je. Protože velmi často ten problém vzniká na úrovni hlavy a myšlení. Ale v těle je láska, v těle je chuť být jeden s druhým. A tak to někdy bývá o tom, jak dovolit těm tělům, aby se milovala. A jak jim do toho nezasahovat skrze své myšlenky a skrze své příběhy. No a spolu s tím, jak jdeme do těla, tak se dávají i víc do pohybu naše emoce. Ty, které jsme, aniž bychom si to třeba uvědomovali, někdy i dlouhá léta potlačovali. Pocit určitého třeba zranění, odstrčení, nepochopení. A tohle všechno se hlásí ke slovu spolu s tím, jak ožívá naše tělo, anebo i jak ožívá naše komunikace. A co s tím? Jo? Co s těmi emocemi, které jsou takové ne úplně ideální? Jak s nimi zacházet? Důležité je v sobě prožít, nebojovat s nimi, přijmout je na první řadě v sobě. Současně bývá důležité uvědomit si, že jsou to moje pocity. A jasně, v našem příběhu ten náš partner nebo partnerka se podílí na tom, že vznikly. Ale ve výsledku je to naše vlastní prožívání. A je důležité si uvědomit, že zatímco pro nás třeba to, co on či ona udělá, je katastrofa, tak někdo jiný by to přešel s určitou lehkostí. A nebo třeba i my sami, kdybychom byli v lepším rozpoložení, méně unavení a méně frustrovaní, tak bychom se dokázali mnoha věcem zasmát. Ne vysmát, ale s takovou lehkostí zasmát a brát je s větším odstupem. A jak to udělat, aby k tomu vztahu došlo, k těm procesům, které tady popisuju? Jo, já to znovu zopakuju, že je potřeba ten vztah opravdu znovu otevřít na několika rovinách. Je to rovina komunikace a otevřeného sdílení o tom, co prožívám, co cítím a co potřebuju. Je to rovina emocí a tam patří i ochota ukázat se ve své zranitelnosti. Neobvinovat toho druhého za to, co cítím, že on nebo ona za to může, ale jak kdyby se obnažit, jo? Otevřít tu oponu k tomu, takhle se cítím. A dovolit si být i v té určité zranitelnosti, kterou to sebou nese. Dovolit si být viděná nebo i viděný v té určité bezradnosti, protože
Ta hluboká autentická upřímnost nesmírně zbližuje. Jo, to otevírá naše srdce. A v neposlední řadě je velmi důležité začít vědomně dělat prostor pro tělesnou intimitu. A to neznamená, že byste na to rovnou vášnivě měli skočit. Ta tělesná intimita začíná i po letech vztahu, třeba tak, jak začínala na začátku. Letmými doteky, držením za ruku, obětím. Jo? A naše tělo si postupně do toho kontaktu zvyká, třeba znovu zvyká po nějakých letech odloučení a třeba i určité nedůvěry. Tak, jako jsme si zvykali na začátku, kdy jsme se poznávali. Opravdu si to můžete představit tak, že jak kdyby to tělo pustíte ke slovu, aby se mohlo ozvat, aby mohlo znovu ožít. A tady se nám ten cyklus uzavírá, protože spolu s tím, jak ožívá tělo, ožívají i emoce, včetně těch, které bychom třeba nejraději neměli, včetně našich frustrací, včetně našich smutků. A tam je zase důležité dovolit si to prožít, aniž bychom obviňovali partnera. A dovolit si to i pustit. Těch kroků, která můžeme udělat pro podporu vztahu, je samozřejmě mnohem, mnohem víc. Ale vyzkoušejte alespoň to, co jsem s vámi teďka sdílela. Zkuste se na to podívat ve svém vlastním životě. Zkuste dát stranou i svoje zraněné pocity a takové to naštvané já, které má pocit, že druhý partner za to může a on či ona by měli něco udělat. A zkuste zkrátka vkročit do toho, že cestou k prožívání lásky je to, že lásku dávám. A když se na to podíváme z určitého nadhledu, tak i když třeba vidíme, kolikrát nás partner nebo partnerka zranili tím, co dělali, tím, co říkali, tak se můžeme určitě i podívat na to, kolikrát my jsme je zranili tím, co jsme udělali, tím, co jsme řekli, nebo naopak neudělali a neřekli. A nebývá to jenom na jedné straně, ale na obou stranách. A co je důležité, je ta připravenost přestat vyčítat, přestat svádět takové myšlenkové boje, co by, kdyby, ty zby, a udělat ten vstřícný krok do lásky. Protože to, že ve vztazích vzniká frustrace, odcizení, to je téma, které je staré jako samo lidstvo. A bylo by bláhové snažit se, aby v tomhle ohledu byl náš život bez mráčku. Co je ale velmi důležité, je naučit se s těmito situacemi zacházet a znovu se otevírat do lásky. A to je celoživotní praxe. Kdybyste na téhle cestě chtěli ještě další podporu, tak na mém webu denisapalečková.cz si můžete stáhnout zdarma videoseriál 3 klíče pro naplněný vztah, kde vás provádím praktickými kroky, jak se v tom vztahu zblížit a nebo více zblížit, ať už do toho jdete po rocích odcizení, a nebo jste na tom docela dobře, ale chtěli byste se mít ještě lépe. A stejnému účelu slouží i další kurzy pro páry. Tady bych zmínila online kurz Tajemství šťastného vztahu, online kurz Tajemství lásky plného vztahu. Ty názvy jsou podobné, ale obsah je opravdu velmi jiný. Je to, jako kdybyste si, nevím, koupili první a druhý díl knihy, která je o jednom tématu, ale ten obsah je zkrátka pokaždé jiný. No a pak máte možnost vnořit se i do více interaktivní zkušenosti, také v online nebo offline podobě. A to je retreat pro páry, víkendový kurz, který neučím sama, ale pořádám ho se svým dlouholetým kolegou Richardem Vojíkem. A můžete ho buď to absolvovat online, jako vysílání přes Zoom, a nebo můžete přijít i na rezidenční víkendový kurz retreat pro páry. A určitě chci říct, ať už jste v jakékoliv fázi vašeho vztahu, od lásky, zamilovanosti, přátelství, po třeba i právě nevraživost, odcizení, jděte do toho. Prostě investujte do toho svého vztahu. Ve výsledku vztahy v našem životě jsou jednou z nejcennějších věcí, kterou máme. Dalo by se říct hned po zdraví, jo? Protože opravdu
Doslova a do písmene určují kvalitu našeho života. A teď myslím vztahy obecně, to není jenom partnerský vztah, neznamená to, že kdo partnera nemá, aby byl předurčený k neštěstí, ale my potřebujeme mít kvalitní, láskyplné, autentické vztahy, podporující s druhými lidmi. A nejenom tu lásku a podporu dostávat, ale i lásku a podporu dávat a vyjadřovat. Protože z toho je živá naše duše. A to, jak lásku dávat, je umění a celoživotní praxe. Je to něco, v čem se můžeme znovu a znovu zdokonalovat. A je to i to, co náš život dělá živý a pestrý. Zkrátka takový, že ho stojí za to žít. Já doufám, že vás tohle video inspirovalo. Budu i ráda, když ho budete sdílet mezi další lidi, pokud si myslíte, že by se o něm mělo dozvědět. Budu ráda, když se podělíte do komentářů o věci, které s tématem souvisí, a nebo vaše další otázky. A budu se těšit opět na viděnou, ať už na mém facebookovém profilu, kde vysílám, a nebo na mém YouTube kanálu, kde najdete mnoho a mnoho, řekla bych, stovky videí na téma partnerství a intimity a osobního rozvoje. Mějte se krásně a budu se těšit zase na viděnou.